Dobrý den, vítám vás u nás v základní škole a mateřské škole ve Žďáru nad Metují. Na první pohled malá vesnická málotřídní škola s mateřskou školou je schopná poskytnout předškolní výchovu a vzdělání 28 dětem ve 2 třídách mateřské školy a prvostupňové vzdělání až 80 žákům ve 3 třídách základní školy s 5 ročníky. Už dávno neplatí, že vesnická škola rovná se zaostalá. Od mateřské školy se děti seznamují s novými hrami, výukovými metodami, obrazovým materiálem, tablety, stolními počítači, notebooky, roboty a podobně. Moderní technika je nejen v každé třídě, ale škola disponuje i speciální multimediální a jazykovou učebnou, která se v dohledné době dočká 3D tiskáren. Myslíme i na rodiny, které si nemohou dovolit drahá hardwarová i softwarová vybavení. Pro ně je zřízen infokiosek s možností zápůjčky techniky pro domácí přípravu. Zmínil jsem se o jazykové učebně. Dobrá věc, která však nemůže nahradit učitele angličtiny nebo dokonce rodilého mluvčího. I toho už máme, a tak jsou děti mnohdy lepší v angličtině než v češtině. Ale nemyslíme jen na to, jak děti přikovat k monitorům počítačů. Snažíme se je rozvíjet esteticky a pohybově. V tom je nám nápomocna školní družina s 2 odděleními, která se soustřeďuje na výtvarné činnosti, výstavy, veřejná vystoupení, a tím nemyslím jen pravidelné vánoční besídky, ale i programy pořádané obcí nebo veřejnými sdruženími. Spolupracujeme s Muzeem papírových modelů v Polici nad Metují, Městskou knihovnou v Polici nad Metují a její pobočkou ve Žďáru nad Metují, zveme do školy herce s vystoupeními pro děti, nebo sami vyjíždíme za kulturou do Police či Hronova. Nezanedbatelnou součástí naší práce je i péče o tělesný rozvoj dětí a žáků. Již zmiňovaná mateřská škola cvičí a hraje si na školní zahradě vybavené průleskami, dopravním hřištěm a altánem. Jednou týdně se zapotí na sále místního pohostinství. Ten slouží zároveň jako tělocvična. Družina organizuje jednou týdně florbal, sportovní hry a stolní tenis a minimálně jednou do roka soutěží s okolními vesnickými školami na turnaji ve Vybíjené. Po celý rok je nám k dispozici obecní víceúčelové sportoviště, spolupracujeme se sportovním zařízením Artamon v Bukovici, kam zcela zdarma dochází a v případě špatného počasí dojíždí školka jednou za 14 dní a škola 2krát týdně na výuku tenisu, řízenou odborným trenérem. Nejen na souši, ale i ve vodě jsme jako doma, a to díky plaveckému výcviku, který každoročně absolvujeme po 10 lekcí v plaveckém bazénu v Náchodě. O dostatek energie pro zmíněné aktivity se stará naše vlastní školní jídelna, která připravuje jídlo pro děti a zaměstnance. Snažíme se vytvořit přívětivé pracovní prostředí pro vedoucí jídelny, 1 kuchařku a její pomocnici. Oni nám pak vše vracejí v podobě vyvážené stravy, samozřejmě za dodržení přísných norem, spotřebních košů a hygienických vyhlášek. Možná se ptáte, odkud se na to všechno berou peníze. Tak především je to zájem zřizovatele. Zastupitelstvo, starosta obce i občané jsou nakloněni aktivitám školy a neváhají přispět s nápady a samozřejmě i finančními prostředky. Zapomínat nesmíme ani na státní fondy anebo evropské fondy, ze kterých také čerpáme, no a v neposlední řadě přispívají i sami rodiče prostřednictvím sdružení rodičů. Pokud nevěříte, navštivte nás sami.